Na letošním festivalovém plakátu je zvolání propustit Jafara Panahiho a tím se vlastně Jihlavský festival přidává k festivalu typu Berlinale nebo Cannes, kteří se také zasadili za to, aby byl Jafar Panahi propuštěn. On byl totiž na začátku roku uvržen do 6letého domácího vězení, na 20 let mu bylo zakázáno v podstatě jakkoliv se veřejně vyjadřovat, a to proto, že natáčel film z iránské současnosti. On ani ten film nebyl nějak primárně provokativní, nebyl proti iránskému režimu, jenom reflektoval konkrétní nectnosti, řekněme, postavení především žen, ale nejen jich v iránské společnosti. Téma cenzury nebo soupeření moci a umění nebo nějakého svobodného vyjádření se ve festivalovém programu prolíná, ať už s filmy typu Toto není film Jafara Panahiho, nebo s filmy Basilia Martina Patina, španělského filmaře, který se věnoval své tvorbě diktátorovi Frankovi a atmosféře ve Španělsku v té době, nebo třeba současným hostům inspiračního fóra, členům ruské umělecké skupiny Vojna, kteří často se pohybují na hraně nebo za hranicí toho, za co je v Rusku už chtějí poslat do vězení, a je to taková ta provokace, která má samozřejmě politický podtext, ale to je i ten cíl, sledovat, co nám současná moc dovolí a co už ne. Velkou předností jsou moderní technologie, nová média. Ono se to zdá už trochu jako klišé, když se třeba o té arabské revoluce mluví právě jako o revoluci, která byla podstatnou měrou popoháněna těmito novými technologiemi, ale já si myslím, že v tom je vlastně největší síla, že vlastně opravdu dneska kdokoliv může natočit film a když ho nedostane do televize, může ho pustit přes YouTube nebo může zásadní momenty, u kterých byl, zachytit na telefon a dát je na síť a udělat nějaký gesto, nějaký prohlášení. Takovou hlavnou metaforou, která je v tom filme, je panoptikon, což je vlastně taký dokonalý dohledací mechanismus a je v podstatě založený na príklade budovy, ktorá má uprostred vežu a okolo nej sú usporiadané jednotlivé cely. A proporcie tých priestorov sú vypočítané tak, aby ten, kto dohliada, videl na všetkých tých väzňov, ale tí, na ktorých je dohliadané, aby vlastne toho dozorcu nevideli. A tento model bol navrhnutý v druhej polovici 18. storočia. A vtedy bol vlastne mierený na ľudí, ktorí stáli na okraji spoločnosti alebo na nejaké presne definované skupiny, na ktoré bolo potreba dohľadať, aby od nich bola ochránená tá väčšina. Takže to boli väzenia, prípadne domy pre duševne chorých. A tá vlastne základná zmena je v tom, že dnes je vlastne ten dohľad, ktorý funguje na veľmi podobnom princípe ako ten panoptikon, vlastne všade prítomný. Je súčasťou tej každodennosti. A to nie sú len kamerové systémy, ktoré sú rôzne po uliciach a sú také najviditeľnejšie, ale premieta sa to práve i do usporiadania priestorov oveľa všednejšej potreby, ako sú supermarkety alebo napríklad letiska, alebo v podstate všetky databáze, ktoré si zhrňajú osobné údaje, tak sú takýmito panoptikonmi. So I will switch on the video. Yeah. Perfect. We can see you. We can see you too. Hello. From the beginning we want to make a film about the control, about the control and the abuse of the control. And an airport seems to us the perfect place where every day, in a usual way, some people use and abuse the power they have on the people. And an airport is a border, and in a border, too often this happens. Ciao. Thank you. Арт-группа «Война», российская художественная группа, коллектив, который занимается уличным стрит-артом, протестом против того политического говна, который происходит сегодня в России. Идеология нашей группы – это ненависть к полному уничтожению гражданских свобод, прав человека в России и к тем массовым репрессиям против инакомыслящих, которые снова идут полным ходом, как и полвека назад. Две самые известные наши акции – это огромный 65-метровый литейный хуй. Мы нарисовали граффити на разводной части литейного моста, который встал прямо в окна
когда мост был разведен, главное управление ФСБ, то есть бывшего КГБ по Санкт-Петербургу. Это самый большой хуй в мире, это новая российская национальная идея. Это народный хуй, и он вознесся выше главы непокорной Александрийского столпа. Вторая, самая известная наша акция, называлась «Дворцовый переворот». Группа «Война» сделала инсталляцию художественную, конечно же, из перевернутых полицейских машин прямо у входа в Государственный русский музей. Два художника из нашей группы, Олег Воротников и Леонид Николаев, провели 3,5 месяца в тюрьме. Обвинять художников в том, что они совершают преступление, это все равно как обвинять врача, который лечит наркоманию, в наркомании. Художники показывают проблемы общества, указывают на самые болезненные точки, они создают их. Посмотри, как горит, это страшный огонь. Festivalový život dnes a nemá kde odohrávat teraz. Všechno dokumentují ty dokumentaristy. Co se to hledá? Je tak jo?